Krásný dobrý den, přátelé, ahoj, já jsem Honza a moc vás vítám na novém kanále u dalšího videa ze hry FIFA 23 z naší relativně vlastně nové kariéry, která se jmenuje Kumkum. Doufám, že vám došlo, proč se tak jmenuje, pokud ne, tak se zkuste podívat, co to Kumkum je a napište mi třeba do komentářů, jestli jste na to přišli. Nicméně jsem rád, že se díváte, protože to je kariéra, která je na základě loňské Howardovy cesty. Letos nicméně nehrajeme za týma Howarda, ale ve FIFA 23 hrajeme za Sergia Aguera, který začíná svou trenérskou kariéru v Argentině. No a samozřejmě tady ta kariéra je jiná v tom, že hrajeme přímo za toho manažera, to znamená teďka momentálně hrajeme za Independiente, kde Aguero začínal svou fotbalovou kariéru v 15 letech, začínal se s profesionálním fotbalem. No a uvidíme, kam nás nohy donesou, protože splníme tady nějaké cíle, že splníme, takže bychom se přesunuli dál do nějakého jiného angažmá. Kam to bude potom, ale rozhodnete vy ve hlasování, dávám tomu tak 3-4 sezóny, max tady v Independiente, uvidíme, jaké budou cíle a čeho bychom mohli dosáhnout a podle toho se zřídíme dál. Ještě, než se brneme do dnešního videa, tak bych chtěl, přátelé, přivítat další nové členy, protože prostě neustále ten kanál roste v posledních týdnech takovým způsobem, že to je až neuvěřitelný. A já bych tady chtěl přivítat tady dva nové členy. Jedním z nich je Viktor Mazal, který si zakoupil permanentku, tu standardní, to je standardní úrovně, moc děkuji za tady tu podporu. Vítejte tady na mém kanále, například sérii Majitel, může sledovat s týdenním přednostním přístupem, taky máš otevřené emotikony a tak dále, takže děkuju moc. No a potom tady máme nového člena VIP lože. Novým členem VIP lože je asi předpokládám Jiří Šídlo, je to jako Jiří Sidlo, ale těžko říct typu Jiří Šídlo. Ty vítej ve VIP loži, moc děkuju, ty máš veškerá videa s týdenním přednostním přístupem, všechny je můžeš sledovat už o týden dříve, plus máš samozřejmě další výhody, které tady z té úrovně plynou, nicméně to je asi to nejzásadnější, takže moc děkuji, vítej na mém kanále. Pokud se vám, přátelé, komukoliv, dostat na to video díváte, bude video líbit, nezapomeňte dát like, taky dole pod videem odběrového kanálu, je to důležitý, další meta je 5000 odběratelů. Ještě před třeba měsícem bych řekl, že to bude tak za 2 roky a teď bych řekl, že to bude jako dost rychle, když to bude takhle pokračovat. Takže prosím, dejte ten odběr, je to pro mě velká podpora a je to pro mě stěžejní. Chtěl bych tady to dělat jednou full time, takže vaše podpora je pro mě naprosto zásadní. Taky se nezapomeňte povolit oznámení, psát komentáře. Pro případnou peněžní podporu můžete zvolit koupit permanentky na můj kanál, stát se členem a podílet se tak na tvorbě. Například VIP permanentkáři, když jsme u toho, a Skybox permanentkáři, tak jsou takový můj management v kariéře majitel, takže rozhodují o tom, jaké budou další kroky, nebo pomáhají mi s rozhodováním, samozřejmě to finální rozhodnutí je potom na mě, ale oni mi pomáhají. Zrovna teď máme za sebou už nějaká hlasování, že to taky můžete využít, je to zajímavý. No já bych tím chtěl poděkovat všem členům mého kanálu a všem členům právě i těchto loží, jmenovitě na obrazovce, těm, co jsou ve VIP loži a ve Skyboxu. Vaše podpora je ta úplně největší možná, takže vám strašně moc děkuju, moc si toho cením. No a pojďme se podívat na pokračování Aguera v Jižní Americe, v Argentině, v místní lize a samozřejmě taky v CONMEBOL Sudamericana, kde jsme prošli skupinou. Teď se podíváme na to, jak si na tom stojíme, jak na tom jsme a řekneme si vlastně vůbec celkově víc, co a jak. Takže pro úplné připomenutí stojí za to říct, že momentálně jsme v úvodu sezóny po 7 zápasech. V lize na 9. místě z 11 body. Není to tak špatný, evidentně bychom hráli nějakou něco, nevím, uvidíme, jak to bude, já se s tím taky seznamu. Nikdy jsem v Argentině nehrál ve FIFA, je to moje úplná premiéra. Takže 9. místo, to je místo, kde se Independiente umístilo i v loni, jen tak mimochodem, a letos je, myslím, 11., takže jsme na tom lépe, než na tom jsou v reálu. No samozřejmě jsme taky započali CONMEBOL Sudamericana, kde jsme vyhráli svoji skupinu. Jestli jsem to tedy pochopil minule správně, tak postupuje dále pouze vítěz skupiny, který hraje se třetím týmem, který hrál pohár osvoboditelů. My jsme tady vyhráli a budeme hrát s Olympií, která právě skončila třetí. Vzhledem k tomu, že tady ta kariéra je hodně o tom, jakože prostě jako svištíme tím fotbalovým světem, tak tady není kapacita prostě hrát ty zápasy všechny. Vždycky hrajeme první zápas, když přijdeme do týmu, to je vždycky, a potom hrajeme takové ty zajímavé nebo rozhodující, to znamená, my si teď odsimulujeme utkání s Olympií, potom budeme simulovat všechny zápasy ligy, tam jako leda by tam bylo něco fakt jako mega zajímavého, ale spíš ne. A uvidíme, jak tady ten zápas dopadne, případně bychom zasáhli do odvety, pokud by to bylo třeba, to uvidíme, ale ono to nějak bude.
Jinak, co se týmu týče, ten Vítek vypadá, minule jsme to řešili, měli jsme vlastně tři příchody. Přišel k nám Borcha na pozici hroťáka, přišel k nám se zastavou Víta, jak to dopadlo minule, bohužel nám odešel na hostování hráči, ještě jsem si toho všiml, takže vlastně máme velice jako slabé kraje. To znamená, cílem ještě pro přestupák jsou krajní hráči a obránce. Tam jsem to bohužel prokaučoval, tam si to totiž vůbec nevšiml. A bohužel se tak stalo to, že tímto způsobem jsme nepokryli tyto pozice, takže to ještě budu řešit, ale až přestupní období, to mám teď bohužel smůlu, tady přestupní období, jinak je teď ještě otevřený, takže to ještě zkusím. A ne, že bych to nevěděl, ale problém je v tom, že já nemám peníze, já mám 3 miliony. To znamená, musel bych ještě někoho prodat, zatím ty nabídky nejsou, a ve volných hráčích není nikdo, kdo by mě úplně zaujal, nebo jako i jo, ale není to tak, že by to byl hráč, který by asi šel hrát do Argentiny. Celkově argentinská liga přijde, v tom fakt hrajou primárně Argentinci a že tam jako nikdo moc nepřestupuje, že spíš právě potom odcházejí do těch evropských zemí, takže to chci držet ve formou té Argentiny a zatím jsem žádné zajímavé argentinské volné hráče prostě nenašel. No a první zápas jsme zvládli výborně, porážíme Olympii doma 3-1. To je výborný základ, sice jsme dostali gól už v první minutě zápasu, ale dokázali jsme na něj 7 minutě odpovědět. Ve 43. dal gól Fabra a od výsledku nakonec rozhodl ještě Borka. V 69. minutě a máme tady dobře nakročeno k postupu do čtvrtfinále. Výborně, vypadá to, že nebudeme muset ani hrát odvetu, tohle to je dobrý náskok. Jinak samozřejmě cílem vždycky tady v té kariéře, já jsem furt zvyklý říkat o Havardově cestě, ale prostě cílem tady v tom typu kariéry je vždycky vybudovat v té dané zemi ten nejlepší tým, to je úplně jako nejideálnější výsledek, to znamená vyhrát tam ligu, co se nám zatím vždycky podařilo. Tady to bude hodně těžký, protože jsme vybrali jeden z těch slabších týmů, ale je to zase cílem pozbírat to nejlepší, co v Argentině hraje. Nemusí to být Argentinci, můžou to být i hráči, co hrajou v argentinské lize. Pozbírat z nich to nejlepší a vytvořit tam právě nejlepší celek a potom se klidně posunout o dům dál. Nemusí se to povést, samozřejmě nemusí to být nutné, ale chceme dostat prostě co nejvyššího možného úspěchu. Ještě jedno specifikum tady té série samozřejmě bývá to, že tady se nám píše, než hledat mladé talenty vyplácí kupovat hráče rovnou. Bohužel problém je v tom, že my tady opravdu nemáme peníze momentálně, takže se mi podařilo ale najít dva zajímavý hráče, který hrají jeden hraje Deportivo, asi Táčira, druhý Deportivo Cali. Jsou to hráči, kteří tady hrají v Jižní Americe. Jedním je Jerson Chacon, já nejsem začne, nebo Chacon, a druhým je Juan José Mina. Oba by měly být někde kolem 65 hodnocení, nicméně oba by měly být potenciál nad 80, jsou mladionky a mohli by rychle růst a je to právě pravý záložník a pravý obránce, takže by ani neměli být zas tak drahý. Očekávám, že tady ten by měl stát něco kolem 2 milionů, si tak jako myslím, když to vidím, a tenhle tak mega a půl, možná byste li koupit levnic a na ty bychom ještě pořád peníze měli. No další utkání tady s Olympií odvetu nemělo úplně smysl hrát. My jsme to zvládli, remíza 2-2 je úplně v pořádku. Silva ještě neprovnil penaltu navíc. Tentokrát jsme byli my ti, kdo začal výborně. Tentokrát jsme vedli my od druhé minuty. Potom to ale Olympia otočila na 2-1. Trošku to zdramatizovala, protože gól by to poslal do prodloužení, ale Marquez v 89. minutě rozhodl o našem postupu a Independiente tady postupuje do čtvrtfinále. Tak máme naskautováno, tak nakonec ti hráči už jsou lepší, než jsem čekal. Což je nepříjemný, protože tím pádem je mnohem větší hodnota. Tady se jedná o hodnotu 29 milionů, tady o hodnotu 2,1 milionů. S tím, že oni asi budou chtít vydělat mnohem víc. To asi se nemůžem dovolit oba dva. Máme tady dva 69 hráče, ale Rodriguez nás asi tlačí víc, protože to je levej obránce. Bez potenciálu, než to Marquez aspoň nějak může růst. Takže primárně bych asi zkusil koupit toho pravýho obránce. Tam nás ta pata asi tlačí momentálně nejvíc. Ale když budu potom nějaký peníze dobrou, jsem taky toho pravýho záložníka. No. No přátelé, já jsem se pokusil být hodně utopický. A nakonec se mi podařilo vyjednat částku 1 800 000 z provizí z prodaje, kterou jsem tam sám vložil, protože úplně neočekám, že my bychom ho prodávali minu. Že když to bude do budoucna, tak vlastně nás už ani trápit nemusí.
No a pokud Mina bude chtít podepsat smlouvu, tak máme novýho hráče. Jak vidíte sami, tak se Minu podařilo podepsat. Je to prostě Jižní Amerika, to znamená, je to výstupní klauzule za výstupní klauzule. Nicméně my jsme Minu pořídili za 1 800 000, výstupní klauzule je 6 200 000. Takže i kdyby ta klauzule přišla, tak je to pro nás furt výhodný biznis. To si myslím, že je cajk. A smlouva na 5 let za 1700 euro týdně, to je myslím si taky pohodička. Takže další posila teda přichází, nicméně posila, teď to možná je malinko oslabení, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že velice rychle se bude zlepšovat. Takže z Deportivo Cali tam tady přichází Juan José Mina na pozici pravého obránce. Je to nestandardní přestup tady v tom typu kariéry, kde většinou už kupujeme hotové hráče, ale musíme prostě brát z prostředků, které jsou. A vidíte sami, že to byl naprosto fenomenální přestup. No já bych tuto naši novou akvizici tady rovnou s dovolením zakomponoval do základní sestavy, protože ten hráč prostě potřebuje hrát, aby se zlepšil. A já s tím nemám problém ho tam rovnou fouknout. Tak uvidíme, jak moc rychle Mina poběží nahoru, samozřejmě musíme nastavit i trénink. Jinak by to nemělo absolutně žádný efekt. No a je čas se přesunout do čtvrtfinále CONMEBOLu, kdy hrajeme s Internacionálem. Internacional přešel v osmi finále přes Red Bull Bragantino v součtu 1-3 a teď nevím, jestli Internacional hrál taky, ano. Tak ten vyhrál svoji skupinu se 4 remízama a osmi finále taky přišel s 1 remízou. Takže remízový celek, ty hrál skupinu E. Takže tentokrát nehrajeme s týmem z Poháru do Svoboditelů, ale tentokrát hrajeme s týmem, který hrál stejnou soutěž jako my. Že v rámci nějaké teorie by tam měla být větší šance. No a vidíte, že právě i Deportivo Cali, od které jsme teďkom přivedli nového hráče, tak tady ještě stále figuruje. Takže se pojďme pojádat, dopadne první zápas, jestli si budeme muset odehrát ten druhý, nebo jestli to necháme ještě být. No ale jsme venku a prohráli jsme ten první zápas 1-0. To ještě není úplná tragédie prohrát ten venkovní zápas. Přece na nás čeká ještě odveta doma. Ale dovedu si představit asi i lepší vstup do tohoto čtvrtfinálového zápasu. Ale asi našemu týmu ještě dám šanci v rámci simulace. To by ještě mohli zvládnout. No vzhledem k tomu, že náš tým po té porážce s Internacionálem i remizoval vlastně v lize, tam taky tykon ztratil, takže evidentně ta forma není úplně top, ačkoliv jak vidíte sami, tak po 12 zápasech v lize, což 27 je první polovina, že ještě spoustu zápasů, ale posunuli jsme se na 5. místo, našemu týmu se docela daří zatím, ale teď právě přišli 2 remízy, porážka s Internacionálem možná bude lepší, když ten zápas normálně odehráme. Takže tentokrát do toho vstoupíme a pokusíme se zvrátit vývoj událostí. Tady vidíme, jak se postupně postupuje soutěží. A jsme blizoučko, semifinále je krůček, jenom je potřeba zvládnout tady tu odvetu. Borcha, vidíte to, dal 6 gólů, rekord je 11. Borcha hraje velice dobře evidentně, pod Aguérem. No a já jsem si tady teda hezky na sebe Ježíš, já nemůžu ani mluvit už. Po 7 dny v práci ještě natáčím, už druhý díl dneska. A nachystali jsme si na sebe dobrý nerváček, protože budeme muset otáčet vývoj toho dvojzápasu. Hrajeme doma, fanoušci jsou natěšení, nechceme je zklamat, ale zatím jsem s tím týmem hrál jenom jediný zápas. A ten ještě navíc skončil plichtou. Takže jsem na to zvědavej. Ale tady je i hostující kotel. Fanoušci tohoto týmu. Asi se na sestavy, zajímá mě, kdo v tom Internacionálu taky hraje. Co tam je za hráči? Vypadá jak sokolové, to vypadá jako znak sokola. Argentinský sokolíci. Licencovaný stadion, krásný. Bouk sestavy byly, to už jsem to přehlídl.
Asi jo, jsem dobrý. Moc pěkná akce, tady je Borcha, který udržel balón ještě Mina. Náš nový fotbalista. Nemá Kobu, ale rozhrál to dobře. Dobře, Marquez, centruj! Ale ten centr nebyl příliš kvalitní, ale vypadá to, že bychom si ještě mohli udržet. Ano, Fabra udrží balón. To je dobrý tlak. A tohle to je šance! Gól! Marquez! 13. minuta utkání a my srovnáváme stav dvojzápasu na 1-1. Teď jsme tam tak dlouho kombinovali, jak jsme to vykombinovali a Marquez to udělal výborně. A začínáme od znovu. Rychle jsme smazali ztrátu a teď se můžeme soustředit na obrat. Pozor! Ne! Tak to je brutálně nešťastný gol! Z první, no, chtěl jsem říct šance, tohle nebyla ani šance. Z čeho ten gol teď on padl? No podívejte se na to, jaká nešťastná situace. To se není pravda. Vůbec poprvé Internacional zahrozil nějak a je z toho gol. A já jenom doufám, že se tady nehrá na venkovní góly. Přece jenom jedna věc je, jak je to v Evropě, druhá věc, jak je to v Jižní Americe. Ale úplně zbytečně jsme si nechali zase. Teď ale dobrá kombinace! Borcha! Ježiši Kriste! Tady je Borcha znovu. To je dobrá akce, ale zase tam chybí kousíček, aby Crespo zakončil. No a pozor, teď šance z velké dálky, ale Sosa musel zasahovat. A je to, tak tohle to je průšvih. Tony dává gól z rohového kopu. A bohužel to znamená, že teď ztrácíme celkem góly dva. Že tam Internacional není lepší, oni prostě dali ze tří šancí dva góly, no. A zatímco my nejsme schopni ty naše využít. Tak tohle je obrovský průšvih, teď potřebujeme dva góly, abychom vůbec srovnali. No a nemůže takhle prohrát lavičkový souboj tam ten hráč, ale to je absolutně tristní situace, tam jsou dva hráči a on, no tak to si děláš srandu. Kámo. Tak možná teď tohle to vypadá moc dobře, ale zase je to prostě nepřesná přihrávka. Do psích už ale. Tohle je moc pěkné. Tohle je moc pěkné. To si děláš, prdel už! Je tohle to možný? Jak je to možný, že nejsou schopní nahrát na nohu? Ty vole, tohle už není normální. To je za po šestý v tomhletom zápase. Tady je Soňora, ten je čerstvý. To je dobrá přihrávka. Ale no tak. No, Borcha! Není to gol! To se není možný, prostě my ho nedáme! No, Borcha! No, gol 2-2! Ještě žijeme, máme 15 minut, dejme tomu zastavit na to, abychom ještě srovnali. Tak pozor, ještě není všechno ztraceno. Že tady je možnost. S vypětím všech sil, ale je srovnáno. Alespoň v tomhle zápase Soňora. A teď ještě musíme srovnat dvojzápas. No, pojď! Sazares je teď úplně nový na hřišti, Sazares! Tyčka! No! Ty vole! To není možný! Ne, teď
Teď se nám tady nebude dařit vůbec získat balón. Ne, prostě teď je tady ještě roh. To musíme hrozně nechat odbránit a užít do útoku. Teď to hraje Internacional výborně. Bez nás nepouští do útoku. To by skoro smrdělo rukou. No tak, už získat balón, už by to chtělo získat balón. Ne, čas skvapí. Ale prostě mi ne a ne získat míč. Tak teď, 88. minuta. Jdeme dopředu. Pojďme. Tohle byla riskantní nahrávka, která prošla, tady už ne. Prčic. Ne. Ne, vybědí, na co čekáš? Dobře. Ne, my prostě se nedostaneme k míči. Teď. Teď. Ne, do prčic. Tak konec. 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 Ten Internacional neměl nic. 4 šance. Mí 258. No, bohužel to tady znamená, že končíme ve čtvrtfinále, no to se nedá nic dělat. Tam je problém v tom, že vedení chtělo, abychom došli do finále. Že evidentně jsme na to asi jako měli mít. Ale bohužel my teda končíme ve čtvrtfinále a nebudeme tady pokračovat v této soutěži dále. Budeme si tady moci soustředit už pouze na argentinskou ligu. A jenom mi přijde teda divný, že nebo zvláštní, že vlastně tady v té Argentině nebo vůbec Jižní Americe se jako takhle brzo odehraje vlastně tady ta soutěž. Vlastně tady je hotovo. Dejme tomu, že během září by se třeba dohrálo čtvrtfinále, semifinále, finále, září, říjen. No ale pak máte ještě listopad, prosinec a už je konec. Tak jak to tady funguje? To se hraje jako jenom jeden zápas s každým a pak se teda hraje nějaký playoff už. To je nějaký hrozně krátký, nepřesto se hraje březen až prosinec. Nebo že se pak teda hraje nějaká ta nadstavba. Nevím, zjistíme to. Tím pádem teď je to vyřešený, my se můžeme teda podívat, jak si budeme vést na konci tady té části. Tak přátelé, já musím říct, že Sergio Aguero si může poblahopřát, protože s týmem Independiente obsadil naprosto fenomenální čtvrté místo v první sezóně. Dokonce jsme byli druhý nejlepší ofenzivní tým celé ligy, jak vidíte sami. Nastřelili jsme celkem 50 branek, lepší byl pouze vítěz River Plate, který nastřelil 54. Dokonce Boca Juniors mají o vstřelený gol méně. Takže tady to o něčem svědčí. I výborná defenzíva, 28 inkasovaných branek, opravdu velice dobrá čísla, máme vlastně i druhá nejlepší plus minus, takže si opravdu můžeme poblahopřát. No a já teď nevím, co bude, jsem na to zvědavý, proto hrozně rád hraju tady ty kariéry, protože objevujeme nové soutěže, já třeba opravdu říkám v poněkolikátý v Argentině nebo argentinskou soutěž nesleduju vůbec, takže tohle to bude pro mě novinka, co se bude dít dál, říkám, skončili jsme čtvrtý. A asi bychom měli postupit někam dál. Nevím kam, kalendář je momentálně prázdnej, ale to časem zjistíme. Takže opravdu vynikající výsledek. To přátelé ukazuje, ukončím sezónu. Ale přitom my jsme přišli na začátku, nepřišli jsme nějak jako v polovině, že by byla ta sezóna fakt tak krátká prostě v Argentině. Nicméně pro shrnutí si myslím, že to nebyla špatná sezóna. Skončili jsme tedy ve čtvrtí. V Conmebolu tedy jsme skončili ve čtvrtfinále, jinak... Co se týče těch herních úkolů, tak jsme měli bojovat o ligový titul, což se nám relativně povedlo. No a během dvou sezónů máme získat, znamená v příští sezóně se po nás chce, abychom získali titul. Finance jsme taky splnili, kontinentální úspěch bohužel ne. A nepodepsali jsme klíčovýho záložníka, já jsem myslel, že to byl útočník, takže jsem prostě jenom pitomej, nemůžu číst. A splnili jsme 15 utkání s jedním střelným gólem doma, bylo jich 16. Na výchově mládeže pokračujeme, to, co jsme měli, jsme splnili. Ale škoda, že máme hodnocení jenom 70%, myslím si, že plníme úkoly dobře. Nicméně první sezóna je tady za námi. Evidentně se fakt prostě hraje nám každý s každým jednou a čus. No a jestli třeba River Plate postupuje jako rovnou do poháru osvoboditelů a my budeme hrát nějaký playoff, já fakt nevím, uvidíme, co z toho bude.
Jinak za zmínku asi stojí to, že Internacional, který nás tady ve čtvrtfinále vyřadil, tak nakonec celou soutěž vyhrál. Tady jsme podlehli 3-2, on hrál potom se Santosem, ten porazil 2-1 v součtu utkání, no a v finále odehrál se São Paulem a tam taky vyhrál, takže nakonec nás vyřadil následný vítěz. To je asi vlastně ten asi jakoby nejlepší způsob vyřazení, když vás vyřadí někdo, do toho ve finále celý vyhraje, pak se nemáte za co stydět. No a pohár osvoboditelů, tu vyšší soutěž, tu takzvanou Ligu mistrů, jakoby vyhrál klub Libertad, kdy porazil v finále Flamengo. Tady vlastně znám akorát River Plate a Flamengo, se přiznám. Například Boca Juniors z naší ligy nebo River Plate, tak ti. No, takže tím máme za sebou první sezonu v Argentině, je to tak, začínáme zase v červnu. Normálně tady červen. Tak vypadá to, že ta sezona se tam hraje fakt tak krátce. Teď jsme v lednu, ale první zápasy se hrajou až v červnu. To znamená, my budeme simulovat 5 měsíců. Nás to hodí do ledna, jo. To je zajímavý. Takže my vlastně skončíme tam, kde jsme... My jsme na 24. A tady až v červnu se hraje. Hraje se do prosince. My jsme začali v září 22, to znamená, že reálně jsme začali hrát až v lednu 2023, nebo v červnu 2023. Jo, takhle, to znamená, že nás to hodilo do září, my jsme začali až v lednu. Ne, v červnu, já nevím. Nás to muselo vlastně kiknout po celý rok, nevím, nerozumím tomu, každopádně se teda hraje červen až prosinec jenom. A tím to končí. OK, dobře. Dobře, a ještě mi zajímá, teda, když jsme takto, tak co hrajeme? Hrajeme pohár osvoboditelů, hrajeme kvalifikaci, nebo... Že mi to zatím ukazuje jenom pohár osvoboditelů, neukazuje mi to... To bude asi super pohár, yes, tohle je super pohár, Recopa. Neukazuje mi to ten Sudamerika, to znamená, my bychom asi měli být tady. Čekám, že budeme hrát nějakou kvalifikaci, nebo jsme možná do skupiny postupu ze 4. místa. Co já vím. No tedy, co se sestavy týče, tak se ten tým malinko zlepšil. Vidíte, že třeba Mina, který přišel, má 67. Marquez vyskočil na 72. Takže Marquez se nám hodně zlepšil. Marcone 73, Soniora 76, Crespo 80. Ten náš nejlepší hráč momentálně. Borja 77, Martinez 70, Fabra 76, taky vlastně naše posila. No a... Elizalde se taky zlepšilo, takže tady ti hráči se zlepšují, což je super. Do toho máme nějaké mladé, talentované fotbalisty, kteří nám tady do toho taky promlouvají, takže ten tým není vůbec špatný. Myslím si, že jsme to poskládali slušně a že tím, jak se ten tým zlepší, tak bude mít na úspěch. Možná by do toho možná ani jako moc extra nezasahoval, protože vlastně všechny pozice jsou vlastně relativně cajk. Možná by nebylo špatný zkusit získat nějaký lepšího brankaře, protože Sosovi je 37 let. A nebo lepšího brankaře. Ono totiž my máme brankaře v akademii. To je asi jako nejzásadnější si říct. Který má hodnocení 66. Takže by ho teoreticky mohl Sosu rychle dohnat. A jako 37-letý brankař a 16-letý brankař je velikánský rozdíl. Takže možná ho povoláme. Povoláme ho do prvního týmu. Báky udáme úplně na stříjačku. Jsem ho propustil? Uf, ještě se mi to uložilo takhle předtím. No to jsem ale pitomec. No tak já jsem normálně toho golmana propustil, no chápete to? Fuj, dobrý, ale uložilo se mi to. Takže cajk. Takže Báky je teda teďkon definitivně na stříjačku. Stejně Makádo by mohl být lepší. A já bych se nebál opravdu Makáda rovnou začít stavit, ať se rychle zlepšuje, protože ho Sosa může trénovat, může mu pomoct. Ale hlavně ono statisticky, jasně, jeden má 60, který má 71. Zásadní rozdíl totiž v pozici a v rychlosti. Jinak ale chytání, kopání má vlastně už teďko Machado lepší. Skoky mají podobný spolu, Sosa má lepší reflexy a tu rychlost s pozicí. Ale když budeme Machada trénovat, tak ono by to mohlo jít relativně rychle nahoru. Takže pojďme tady toho mladého talentovaného brankaře stavět do tady té sezóny. Uvidíme, co to s ním udělá. Já se podívám, co ještě ten jeho trénink. Sice jako trénujeme, ale
teď už má lepší tady ty atributy. Takže uvidíme, co to s ním bude dělat. A jinak ten tým vlastně nevypadá vůbec špatně takhle, jak já jsem s ním relativně spokojený do další sezóny. Takže paradox, my jsme si teda odehráli zase jenom jeden zápas, protože jsem myslel, že toho bude víc. Ale to vůbec nevadí, protože já nevím opravdu, co bude teď, ale co je podstatný, že nám vedení dalo slušný peníze. Máme 19 milionů na přestupy, že s tím můžeme kalkulovat, takže určitě zase vyšleme skauta, který postupně skautuje jednotlivé, on teď skautuje ještě vlastně Chile, on je vlastně ještě v Chile, takže ho zase pošleme do dalšího americké země, tak to tam postupně skautuji. No a můžeme se vlastně teď pohlížit zase ještě vlastně o krapítek po lepších hráčích, protože asi by možná nebylo špatný někoho místo Martineze, když mladej 24 let, no, já vlastně ani nevím místo koho, možná třeba pořídit nějaký lepšího golmana, Mačara poslat na hostování, to by ještě možná byla cesta a vlastně úplně to identický udělat s Minou, protože tady to jsou hráči, kteří budou dobrý, budou hodně dobrý, ale jestli by to možná chtělo někoho lepšího teď, já se podívám, jaký tam jsou hráči. No a přátelé, rozšoupneme se, já jsem našel, jak jsem říkal, že se snažíme právě získat nebo vybudovat nejlepší tým v rámci té dané země, tak budeme muset lovit u těch nejlepších a Boca Juniors má dva golmany, jedním je Agustín Rossi, druhým je Sergio Romero. A Agustín Rossi má hodnocení 80, ale potenciál má ještě o něco vyšší. Byť jemu 28 let, ještě by měl být schopen o něco růst a mít golmana, který má hodnocení 66, golmana, který má hodnocení 80. Já se tady rozdíl, že já se pokusím Rossiho koupit, nicméně bychom ho mohli koupit někde okolo 20 milionů a možná bychom si ho mohli i dovolit. Jo, tak Boca Juniors mě poslala velice rychle k šípkům, řekla si hodně 30 mega, takže jsem si hrozně rychle zase zabral tu tašku, kterou jsem tam přišel a zase jsem odjel, takže tohle to nebude bohužel cesta, je mi líto. Tak možná jsem našel dostupnějšího brankaře, brankař Flamenga, Eniton Pires, ten teda by už neměl růst, byť co na tom věkově stejně, tak Piresův potenciál by už neměl být vyšší než těch 80, ale měl by mít 80 a teoreticky bychom mohli koupit třeba za 15-16 milionů, pokud se zadaří, samozřejmě těžko říct, ale možná by se to mohlo povést, ale je prostě vidět, že nemáme moc peněz, no to bychom tady vybudovali prostě ještě top klub. Zas tak jednoduchý to v Independiente nebude. No já vám můžu s radostí představit asi největší posilu, kterou jsme tady kdy měli. Budeme tam mít druhého 80-kového hráče, jim tedy nový brankář. Tím pádem já bych mohl poslat našeho mladíčkého brankáře na hostování. To by se mohlo velice rapidně zlepšit. Vidíte, že se už týpá, protože přišel brankář z Flamenga. To znamená z velkého klubu. Je vidět, že Sergio Aguero to myslí z Independiente vážně. Takže tohleto je zásadní posila pro náš klub. Protože od brankáře se to všechno odvíjí. Od kvality v bráně můžeme se odrazit do dalších výšin. Nakonec se mi to podařilo urvat za 14 milionů, což si myslím, že je dobrá suma. Tam jde asi primární, protože ten hráč nemá úplně potenciál ještě někam růst. Takže možná proto ta hodnota není tak špatná, je to jednoznačně naše největší hvězda. Jasný. Mohli jsme ušetřit ještě 4 miliony, což mi přijde dost divný, ale OK, nicméně. Je to tam. Takže se opravdu nabízí Machada poslat na hostování, ze Sosy udělat dvojku, Pires poslat do brány a Báči uklidně prodat. Když Báčovi je 24 let, to je možná ještě škoda ho prodávat. Možná spíš prodat Sosu, který je starý. Hráč, který se zapíše do dějin, evidentně to velká legenda. Ale možná bychom v 37 letech ještě z něho něco mohli vyinkasovat. A nebo si ho prostě necháme a Báč... Víte co? Ne, my prostě Machada a Báčiu pošleme na hostovačky. Necháme si tady Pirese se sobou jako dvojici. Ja, to bude lepší. Takže co se Machada týče, tak nakonec se mi podařilo udělat hostování, ale bude to pouze na půl roku. Bohužel jinak to udělat nešlo, tam v tom našem přestupovém době to nikdo nestihl, protože to je takové to v polovině vlastně sezóny pro ostatní. Ale aspoň něco, lepší než nic. Jak tady vidíte, že Internacional, který nás vyřadil právě, tak vyhrál nakonec i Super Pohár, i tu takzvanou Recopu.
Takže opravdu nás porazil výborný tým, který dokonce potom vyhrál 4-0 nad klubem Libertad, který vyhrál právě ten pohár Svoboditou. Takže jako velký masakr. To je neskutečný. Takže nás nevyřadil žádný nazdárek. Asi jsme hodně prostě smůlu na losno, protože podívejte se, co nakonec Internacional dokázal. Jinak to tady znamená, že už se přesouváme do fázy, kdy budeme vědět co a jak. A jak vidíte sami, tak je rozroslována už, je rozroslován pohár Svoboditelů. To znamená, my jsme z toho čtvrtého místa postoupili tady rovnou do poháru Svoboditelů. Tady už vidíte naši skupinu. Hrajeme ve skupině F. A hrajeme z Red Bull Bragantino, s asi Atletico Nacional a Sport Boys. Super. Takže to je naše skupina a tady, jestli jsem to pochopil správně z loňské sezony, tak první dva postupují do další fáze poháru Osvoboditelů a ten třetí tým jde do té druhé soutěže, kterou jsme hráli loni, a čtvrtý tým končí. Takže tady jsme tady my, nemuseli jsme tady hrát žádnou kvalifikaci, nic z toho čtvrtého místa jsme postoupili rovnou. Znamená to tady, že když se na to podívám, tak asi ta modrá tady označuje prostě vítěze soutěže. No a potom ty další týmy, které tam jsou, tak teďko nemůžu hodnotit, že nevím, jak skončily, já bych se na to podíval, nicméně vypadá to tady, že asi ty další prostě těch pět týmů asi jde do poháru Svoboditelů. A prostě tady ty další jdu do té druhé soutěže. Ale hrála tam nějaká kvalifikace, takže nevím, jak to tam potom přesně je. Nicméně možná třeba jdou 4 přímo a jeden hraje kvalifikaci, nemá něco takového, nevím. Nevím. Ale nějak to bude. Můžeme se na to ještě potom mrknout, ale pro nás je důležitý to, že z toho čtvrtého místa jsme šli rovnou do základní skupiny a budeme tady hrát třeba tady pohár Svoboditelů. Jupi, jajej! No a do toho poháru Svoboditelů vůbec do příští sezóny tady půjde ten tým takhle, jak je. Já jsem tam už nedělal potom žádné velké změny, zaprvé na to nemáme peníze. To je asi jako nejzásadnější. V bráně tady bude Pires, hodnocení 80, velice slušný brankář, myslím si, že to bude dobrá jistota v bráně. Potom tady máme Barreta, který má momentálně hodnocení 78 a Elizalde, který se zlepšil na 72. Potom Fabra 76, Mina 68 a ten by se prostě měl zlepšovat stále víc a víc. V záloze tady Marquez, který letí nahoru 72, Marcone 72, Soniora 77, ten tam tykon bude hrát, protože je prostě dobrý. A k tomu je Tony 72, Crespo už má 81, Borja 77, k tomu je tam na dostřídávání mladý Romero, Cazares, González, Rodriguez, Lasso ten klesá a ještě tady jsem chtěl místo Ayaly, jsem tam chtěl dát Kostu. A čkej, tak já jsem to nechtěl, Laso tam bejt nemá, má tam bejt, kde pak je, tady, D'Angelo. Tak, teďka máme všechny ty posty pokrytý a ten tým vypadá relativně slušně, samozřejmě budeme dál upgradeovat, ale potřebujeme na to peníze, který nemáme. Takže to bude muset zvládnout s tím, co je. No uvidíme, jak se nám povede v další sezóně. Protože cíle vedení jsou relativně jasný a zřejmý. Teď se mi nelíbí, jak se mi to seklo. Tak, úkoly jsou takovýhle. Nejvyšší, finance. Máme zaznamenat zase peníze z prodeje adresu, to by nebyl problém. Domácí úspěch, máme získat titul. V tom už trošku problém vidím. Máme postoupit do finále v poháru Svoboditelů. Blázni. Máme mít 5 čistých kon ve venkovních zápasech této sezóny, podepsat klíčovýho útočníka. Super, to jsem si myslel, že jsme měli v loni, ale to je asi to nejzásadnější. Takže ještě výchova mládeže, na tý pracujeme dlouhodobě. Takže nás čekají docela těžký úkoly, jsem na to sám přátelé zvědavý. Takže to by bylo z druhého dílu kariéry za Sergio Aguera v kariéře Kumkum všechno. V příštím díle se tady podíváme na další sezónu v argentinské lize, už to bude sezóna číslo 3. Sezóna číslo 2, ježišmarej, my jsme odehráli jenom jednu vlastně. Teď mi to došlo. Takže to bude sezóna číslo 2, pardon, omlouvám se, už mi to nedošlo. Teď to bude sezóna číslo 2, budeme už tady hrát i pohár Svoboditelů, to se moc těším, to jsem se taky nikdy ještě ve finále nezahrál. No a uvidíme, že se nám podaří splnit cíle vedení, tak jak se vedení představuje. Pokud bychom dokázali třeba ligu vyhrát, tak si myslím, že by klidně mohlo být pro Aguera tady to stěžení rok, kdyby třeba mohl dostat nabídku vodíku vodinu, kdo ví, nebo kdybychom uspěli v poháru Svoboditelů. To je otázka, uvidíme. Pokud byste měli asi primárně permanentkáři, který tady to video uvidějí dřív, nebo uvidějí ho ještě, než já natočím další. Pokud byste měli nějaký tip,
koho ještě třeba přivést, tak když tak napište, mi už jako fakt moc lidí nenapadá, aby to bylo v rámci té Jižní Ameriky. Takže klidně napište, můžeme třeba zkusit nějakého veterána, možná se ještě podívám, co mě třeba napadlo. A uvidíme, jak to dopadne. Přátelé, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, taky dole pod videem odebírat můj kanál, psát komentáře, povolit si oznámení, kupovat permanentky. No a já se na vás budu těšit do dalšího dílu, mějte se moc fajn, mějte se skvěle a čau.